panie, tak. Děláš dokumentaci, jo? Tak šťastný masopust. Tak to je ale super. Marťo, to má kuchy. No, protože nevím. Ahoj. Máš to zapnuté na můj face, jako? A to v tom případě už byste měl točit nic jiného, ne? Protože se to točí nám. Ale jste to, Petře, dobře vymysleli, či máte takhle jako tu kombinaci, víš? Aby se mohli říct, to je kombinace dvou. Bude zakončená dvou, kombinace dvou. Ještě jako bacha točí tě. Detail. Žádele, další zastávka je u Příšeru. Nahoře. A nikdo jiný tam není. Máme hele hodinu část půdu, my máme když to Děkujeme.
Tak, tak.